Tradiční krojové plesy jdou do finále a jedním z posledních na podluží byl ten v Dolních Bojanovicích. A jak jsme tak zvyklí v Dolních Bojanovicích, bylo opět narváno, a to nejen návštěvníky, ale hlavně krojovanými. O organizaci plesu nám více prozradil starosta Dolních Bojanovic a předseda místní organizace KDU-ČSL, pan Tomáš Makudera. Je to 55. krojový ples a jsme za to rádi, že se nám 55 roků daří tuto akci pořádat úspěšně. Co všechno jste na dnešní večer připravili? Tak je tady připravená bohatá tombola, která čítá nějakých 170 vedlejších cen a asi zhruba 28 cen hlavních. A jako zlatý hřeb letošního večera je přetančení Moravské besedy v podání Bojanovské chasy, která má 6 koleček, takže to bude určitě krásná přehlídka krojů a krásný tanec. My jsme slyšeli, že tady má být ještě před tou besedou nějaké speciální solo, takže o co se bude jednat? Tak to tady máme každý rok, je to vlastně solo pro všechny, kteří chtějí svoji partnerku obdarovat krásnou růžičkou, takže to také vlastně růžičkové solo. Já myslím, že ty růžičky už praktikujeme několik let, netroufám si tvrdit kolik, asi možná 7, ale každopádně je to tradiční záležitost. Jak jsou spokojené dámy s tím, že dostanou vlastně růži? Já myslím, že každou ženu potěší krásná kytka. No samozřejmě, že každou dámu potěší krásná květina. Pánové, nezapomínejte na to. Je vidět, že v Bojanovicích jsou gentlemani a těch tančících párů na parketu z růží bylo opravdu mnoho. Kdo je hlavním pořadatelem tohoto plesu? Hlavním pořadatelem je celou tu dobu místní organizace KDU-ČSL, která tady má dlouholetou tradici a má tady, dá se říct, opravdu výsostné postavení v rámci okresu Hodonín. Kdo dneska hraje k tanci a poslech? Tak letos nám hraje dechová hudba Lanžočanka z Lanžota. Její milovníci cymbalové muziky si přijdou na své, protože tady vlastně vedle v restauraci hraje cymbalová muzika Břeclava. Před tančení Moravské besedy bylo celé složené pouze z místních krojovaných, kteří vytvořili 6 koleček a zaplnili celý parket, aby potěšili tancem oko všech přítomných na plese. Ohlédli jsme se krátce také za historií pořádání tohoto plesu s bývalým předsedou místní organizace KDU-ČSL, panem Václavem Salajkou. Tady tyto akce jsme přebrali také od našich předků, tak je to dobře, že do dneska trvá i ten krojový ples. Dřív byly všechny plesy krojové, protože jinak lidé nechodili oblečení než v kroji. Až potom v rámci nějaké kolektivizace vesnice, sjednocování do družstev, jezdění do práce, do měst, do závodů průmyslových, dřevařských, tak ti lidé ten kroj odkládali a všední kroj se de facto vytratil až na výjimky. Na pár výjimek se ještě nosí, ale jsou to už takové krásné pohledy na ty paní, když ještě se projdou nebo jedou dokonce na kole po dědině, tak už je taková vzpomínka do dětství, kdy tak všichni chodili. Ten ples jako začala dělat lidová strana okolo 68. roku. Nemohli se žádné tancovačky organizovat jenom tak, že by někdo chtěl, ale prostě když si to musel mět nějakého organizátora a tehdy Československá strana lidová byla v Národní frontě, tak to mohla dělat. Takže i přes ty veškeré věci, které jsou tomu té době vyčítány, tak toto mělo určitě myšlenku a přínos, že ten krojový ples se udržel až do dneška.
Já bych si přál, aby ten ples tady samozřejmě mělo i v budoucnu pokračování, protože je to o lidech, samozřejmě, kteří mají rádi folklor, ale taky o té skupině lidí, kteří to organizují. A já bych tímto chtěl i svým kolegům z místní organizace poděkovat za jejich velmi dobrou spolupráci a odpovědný přístup k té organizaci, protože každý rok mám pocit, že ten ples je lepší a lepší. A jsem toto rád.